Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. No a ve vysílání vítám, tak jako téměř obvykle, i Jirku Fronka. Jirko, ahoj. Ahoj, hezký dobrý večer. Tak a dnešní vysílání je s interakcí, takže já zopakuji číslo do studia 608 065 958. Telefon je pro vás připravený, zatím jen pro SMSky, a od 20. hodiny a 15. minuty se budeme těšit i na vaše telefonáty. Jak jsem vám ve středu slíbil, tak dnes mám připravené nějaké zprávy, se kterými bych se rád s vámi podělil. Jsou to zprávy týkající se geopolitiky, protože zprávy z domácího dění, tak ty v podstatě máte k dispozici, ať už na jiných studiích nebo jiných platformách, ale jedno si neodpustím. Jirko, já mám na tebe takovej dotaz. Sledoval jsi včera inauguraci prezidenta Pavla? Ne, vůbec. naprosto jednoduše. A jsem byl, že jo, v práci, takže jsem to sledovat asi i mohl, ale prostě neměl jsem vůbec zájem, protože není mým kandidátem a rozhodně asi jakoby není mým prezidentem, co se týká jako mýho subjektivního názoru. Jo, prostě pro mě je to prostě další figurka pěti koalice. Jo, jestli prostě těch pěšáků je tam pět nebo šest, mm-hmm. To už asi v podstatě jedno. Mm-hmm. No, já jsem tu inauguraci taktéž nesledoval, protože mě odradilo, teda nejenom to, že to nebyl můj kandidát, ale mě odradila ta šílená reklama v televizi a ty šílený ovace ještě před tou inaugurací. Já jsem nabyl dojmu, jako kdyby se v České republice měla inaugurovat anglická královna a ne prezident republiky. A já takovou přehnanou reklamu prostě nesnáším z principu, protože už to vnímám jako nátlak, a to teda jako mě úplně odradilo, abych se alespoň na kousek nebo na něco podíval, absolutně nic. Takže já jsem si ušetřil své duševní zdraví a přešel jsem včerejší den mnohem, řekněme, prostě jinak. Tak, ale proč se o tom bavím? Já jsem měl dojem a ten dojem byl velice špatný, chybný a mylný, že po zvolení tedy Petra Pavla prezidentem, tak ve společnosti na obou stranách, v obou táborech dojde k jakémusi sklidnění nebo uklidnění a že se budou moci lidé nějakým způsobem konstruktivně schopni bavit o těch problémech a tu kritiku, která samozřejmě je, tak že ta kritika bude vyjadřována nějakou slušnou, nenásilnou formou. Já jsem naprosto zhrozen tím, co se děje ve společnosti. Podle mýho názoru tím, že Petr Pavel byl poslední článek do toho globalistického pucle v České republice, kdy v podstatě jsou obsazena veškerá ta nejdůležitější místa vlastně těma lidma, tak já jsem opravdu nabyl dojmu, že prostě se to nějakým způsobem uklidní. Ale neuklidnilo. Já jsem úplně vyřízený z toho, jak, a nyní pozor, ti příznivci Fialovy vlády, toho nově zvoleného prezidenta Pavla a podobně, na jakou vlnu a jakou úroveň oni najeli. Já nedokážu ještě úplně zpracovat vnitřně to, co se odehrává
na sociálních médiích. Pominuli ten naprosto trapnej výstup hřeporyjského starosty Novotného, což teda jako u něj mě to nepřekvapuje, ale já se k tomu ještě dostanu. Tak já když jsem se třeba díval na Twitter paní senátorky Kovářové, která byla v pondělí na semináři, já jsem nestačil zírat. To byla jedna útočná sprostiárna za druhou. To byly opravdu jenom útoky, sprostý, vulgární, agresivní, bez jakýchkoliv zábran. No. Zábran, ale nulová argumentace. Nulová. Takže já jsem přesvědčen o tom, že to tvrdé jádro těch voličů, těchto globalistických struktur, takže se nám tady může stát velmi brzo, že pokud se tohleto nesrovná, nesklidní, takže nám tady začne docházet opravdu i k veřejnému linčování. A já to myslím smrtelně vážně. Já se tohoto opravdu a skutečně obávám. Protože pokud oni si dovolí natvrdo veřejně vyhrožovat smrtí a v podstatě neuvést ani důvod proč, tak to už je teda dost za čarou. A já se divím, nebo možná ani už nedivím, že toto nikomu nevadí, myslím, orgánům činným v trestních řízeních a podobně, soudům, policii, nikomu to nevadí, je to v pořádku. Takže já z tohoto mám velkou obavu. Ta společnost je úplně rozsekaná na hadry, když to řeknu na ostro, rozsekaná na hadry, a já teda opravdu apeluju na to, a teď, pokud nás poslouchá i ta protistrana, já opravdu apeluju na to, ať někdo zasáhne a uklidní to, protože tohle to se může velice brzo zvrtnout. Já tady nechci mít pochodující mládež s pochodněma a podobné věci, které historicky už že jo, známe. Tak to je jenom ten příspěvek, který já jsem chtěl říct na úvod, jestli k tomu, Jirko, ty něco chceš dodat. Tak ono je vidět samozřejmě, že ta společnost je rozdělená a jak říkáš, ono se to nevyrovnává, ale naopak spíš prohlubuje a já ti řeknu proč, nebo já jsem si to jakoby myslel už před tou volbou, nebo měl jsem z toho trošku obavy, že oni tím, že vyhraje v podstatě jejich kandidát, jo, tak oni získají jakoby na sebe důvěře. Jo, na tom, že už jakoby nemusí mít strach, že už tady jakoby volná cesta, není tady žádná překážka, není tady žádnej ten jakoby v vozovkách ošklivej Zeman, že jo, nebo ošklivej Klaus, já nevím, kdokoliv jiný, ale mají tam prostě toho svýho, jo, jako vyvoleného, že jo, kandidáta, jo, od toho se pak odvíjela samozřejmě ten skandální příspěvek toho dobytka starosty z Řeporyjí. Jo, já myslím si, že většina jako posluchačů, nebo aspoň část to viděla, nevím teda, která to vydržela až do konce, ale takovýmhle způsobem tady v podstatě jakoby hecovat nenávist vůči takzvaným Čechům, což mě vůbec jakoby hlava nebere, jak starosta český obce může nadávat Čechům, že jsou jakýsi, já nevím, prasata, že je potřeba, aby jim vybombardovali domovy, aby je vyvražďovali a jestli co si výlevy. Jo, to prostě si nemyslím, že patří vůbec do společnosti, nepatří to do nejnižší, prostě nejhnusnější zaplivaný hospody. Ani bezdomovci pod mostem se takhle nebaví. Jako tady vystupuje tady to prase, jo, s prominutím. A vlastně i bez prominutí, protože to tak prostě je. Jo, je to prostě dobytek, hulvát
a tím svým výlevem, jo, tak snad musel přesvědčit normálně kde koho. Já nevěřím tomu, že nějaký člověk, který viděl tenhle ten jeho výlev, je stále s ním jakoby v kontaktu, nebo je s ním dokonce kamarád, anebo mu to dokonce takzvaně lajkuje, že se mu to jako líbí, co se mu na tom pro Krista může líbit. Hmm. Jo, nejenom, že to, co on předved, jo, tak je za hranou slušnosti, morálky, čehokoliv. On je to hlavně trestný čin a jak jsi říkal správně, tak prostě pod taktovkou Rakušanova vnitra tady prostě policie selhává. Jo? Nejsem si úplně jistý, jestli policie jako konkrétní policista nějaký selhává, ale tady spíš jde vidět to, že prostě tohle je nějakým způsobem systémem tolerovaný. Protože pakliže by si tohle dovolil někdo jiný, vys třeba vyměnit slovo Čech za, nevím, Ukrajinec, Němec, Japonec, Číňan, to je úplně jedno, tak dostane, tak už záje na vazbě, že jo, to je jasný, jako už z toho důvodu, aby nepokračoval v trestní činnosti, ale prostě dostane prostě nepodmíněný trest za tohle. To je prostě obrovský skandál, jo, těch podporovatelů, který pak s tím svým novým prezidentem třeba fotí. Mm-hmm. Jo, chodí na jeho akce, plácají mu po zádech. On mu taky poplácá po zádech. Dobře jsi to udělal, Pavlíku. Hezky si řekl, že ty Češi jsou, já nevím, svině. Jo? Což on v podstatě řekl, on mluvil daleko vulgárně, ale to já jako nebudu tady opakovat to, ať si každý najde, poslechne, protože to je fakt jako hnus. Mě bylo opravdu na zvracení a byl jsem jakoby strašně jakoby naštvaný, jo, jak si tohle to vůbec jako někdo může dovolit. Já jsem v životě nic tak odporného v životě neslyšel, prostě neslyšel, ne jo, v životě ne. Takže z toho jsem byl zklamaný. A jinak viděl jsem teda, abych řekl pravdu, tak z té inaugurace akorát nějaký fotografie, kde tam v podstatě ta galérka podle mě na hradě tam dělala jakousi party, že jo, pak tam chodili mávat na balkon nebo z okna, já teď nevím, jo, ale prostě podle těch fotografií tak jako musím říct, že tam jde vidět, že kavárna, jo, doslova a do písmene, ta pražská, tak obsadila hrad, jo, prostě normálně regulérně ho obsadila. A tady ty ubožáci, jako je starosta Novotný, jo, a tak dále, tak ty mu dělají jako rástafáš. Bohužel takový pocit mám já. Já jsem totiž zjistil, že většina právě, já jsem to sledoval celý, toho Novotnýho, jo. Já když jsem tam viděl ty komentáře, který tam lítali, tak to jsou většinou mladí lidi. Jo, náctiletý a něco přes 20. A stejně tak i u té paní Kovářové a u dalších. Ono je jedno, jestli se podíváš na profil k panu poslanci Foldinovi nebo prostě ke komukoliv, k opozici, najdeš to tam a jsou to ty náctiletý. A já se bojím, aby to tady nedopadlo brzo tak, že se nám tu vyrojí struktura podobná, jako my si pamatujeme třeba v USA Black Lives Matter. Ty teda uměli a udělali pěkný rambajs, nebo jako v Německu Antifa, která je teda zastoupená i u nás, ale to je spíš tak jako pro smích. Ale aby se nám to tu nezradikalizovalo a opravdu, aby oni nezačali tady terorizovat a šikanovat část obyvatel. A já se toho opravdu obávám, protože ten systém jim jde na ruku. Realita. Takže to je jenom na úvod k tomuhle tomu. Já mám pro dnešek připravený tedy nějaké zprávy a našel jsem na německých hospodářských novinách jedno takové zhodnocení globálního stavu politického, se kterým bych se s vámi rád podělil. Je velice zajímavé, že o tom vlastně, o čem se v České republice mluvit nesmí,
nebo pokud o tom někdo mluví, tak se tak je neustále vystaven riziku nějakých persekucí nebo represálí ze strany režimu, tak přece jenom na tom západě se objevují i i protichůdné názory se stávajícím politickým mainstreamem. A tam se to, nebo zatím jsem si nevšiml, že by se to tam trestalo. Na rozdíl tedy od České republiky. Takže Německé hospodářské noviny, já jenom ještě doplním, že je vlastní švédská společnost. A oni přinesli článek Nový světový řád, centra moci se přesouvají na východ. Válka na Ukrajině ukazuje, že USA již nemají sílu vnucovat svou vůli zbytku světa. Čína se sankcí proti Rusku neúčastní a místo toho spoléhá na hospodářskou spolupráci. Válka na Ukrajině ukazuje, že USA již nemají sílu vnucovat svou vůli zbytku světa. Čína, Indie a celý globální jih se tedy sankcí proti Rusku neúčastní. Spíše hledají způsoby a prostředky, jak se vymanit z globálního dolarového systému. Tím urychlují přechod k multipolárnímu uspořádání světa, kterému se USA tak zoufale snaží zabránit. Německo a Evropská unie stojí na křižovatce. Pokud chtějí mít v budoucnu vlastní hlas v koncertu mocností, musí se osvobodit z područí USA. Pak by ale další existence NATO přestala mít smysl. A DVN tedy přinesli následující analýzu. Za prvé, Čína prosazuje novou hedvábnou stezku. Epicentra moci na naší zeměkouli se přesouvají směrem na východ. Západ, pojem za nímž se skrývají ekonomické a geopolitické zájmy především USA, stále více zaostává. Abychom pochopili, jaké místo by v této době změn mohla zaujmout Evropská unie, stojí za to udělat si krátkou bilanci. Projekt nové hedvábné stezky, jehož hlavním motorem je Čína, má za cíl ekonomicky otevřít euroazijský, ale také africký a jihoamerický kontinent. Zde je však pozornost zaměřena na Eurázii, neboť s Čínou, Indií, Ruskou federací a, podle jejich potenciálu, také s Evropskou unií, se 4 z 5 těžišť budoucího multipolárního světového řádu nacházejí právě v Eurázii. Pouze USA se nacházejí v Americe. Jako atlantická i tichomořská velmoc se snaží oslabit Rusko a zadržet Čínu prostřednictvím svých předmostí. Evropská unie a Japonska, které se nacházejí na západním, respektive východním okraji Eurázie. Zatímco na Ukrajině stále zuří zástupná válka mezi NATO a Ruskem, ve Washingtonu se již ozývají hlasy, že by měli šetřit své zdroje na Ukrajině, aby se připravili na mnohem větší a možná rozhodující závody ve zbrojení proti Číně, a to od roku 2025. Zde a podél nové hedvábné stezky, která má spojit Čínu s Evropou, by se konflikty mohly v příštích letech vyostřit. No a skutečně se na obzoru rýsuje konflikt mezi Čínou a USA. USA se totiž rozhodně budou snažit zabránit společnému růstu ekonomického prostoru mezi Lisabonem a Vladivostokem, jak se kdysi vyjádřil ruský prezident Vladimír Putin, ať už prostřednictvím své volných ekonomických sankcí, operací na změnu režimu, nebo... Nebo ještě drastičtějšími prostředky. Konflikt o ostrov Tchaj-wan by mohl vést k válce mezi USA a Čínou a válka proti Rusku, což připustil i německý ministr zahraničí, by se mohla dále vyhrotit dodávkami těžkých zbraní, neboť základny nezbytné letecké podpory západních tanků by se pravděpodobně nacházely v Rumunsku a v Polsku.
USA, které v 70. letech usilovaly o zblížení s Pekingem rovněž a především s cílem vrazit klín mezi Čínu a tehdejší Sovětský svaz, nyní svou politiku z posledních let dosáhly pravého opaku a vyvolaly stále těsnější spojenectví mezi oběma hlavními rivaly, tedy Čínou a Ruskem. Čína musí mít strategický zájem na tom, aby Rusko zůstalo velmocí, protože ví, že pokud bude Rusko poraženo a rozloženo, pravděpodobně dojde ke střetu mezi USA a Čínou. Svět se tak rozděluje na západní a východní tábor a zdá se, že oba se připravují na velkou válku. V proudu tohoto vývoje nabývá stále větší váhy Indie, která se pravděpodobně v nedaleké budoucnosti stane vážným hráčem v pokrové hře o nový světový řád. Tím se pravděpodobně zvýší i hospodářská a strategická váha zemí Indického oceánu, přes které probíhá velká část světového obchodu s ropou, konkrétně mezi Blízkým východem a východní Asií. Pokud se Indie navzdory historickému nepřátelství s Čínou přiblíží rusko-čínskému táboru, světové politické váhy se pravděpodobně definitivně přesunou v neprospěch USA. Dalším komplikujícím faktorem pro USA je skutečnost, že Šanghajská organizace pro spolupráci se stává atraktivnější i pro klíčové země, jakými jsou Turecko, které je zde již partnerem pro dialog, a celý Blízký východ. Ve snaze zabránit tomu, aby se spojencem stala také Saudská Arábie, což v neposlední řadě naznačuje plánovaný obchod s ropou v Huanu, budou USA pravděpodobně spoléhat na strategii napětí. To je jeden z důvodů hrozby války v regionu, přičemž do centra pozornosti se pravděpodobně dostane Írán. Ani válka proti Íránu by však nezabránila tomu, aby v USA v dlouhodobém horizontu nestratili přístup k surovinově bohatému a strategicky důležitému Blízkému východu. A americký vliv slábne i v dalších regionech světa. Jihoafrická republika v současné době pořádá společné námořní manévry s Ruskem a Čínou. Brazílie si již nenechá diktovat politickou linii západem a zaměření Bidenovy administrativy na Ukrajinu by mohlo vést k tomu, že se země jako Jižní Korea dříve či později dohodnou spíše s Čínou než s USA, aby byly zaručeny její bezpečnostní zájmy vůči Severní Koreji, která disponuje jadernými zbraněmi. USA stále více připomínají fasádní impérium. Pompézní průčelí stále stojí, ale za ním se již budova rozpadá. No a na závěr, jaká je úloha Německa v multipolárním světovém řádu? V této souvislosti vyvstává otázka, jak mohou Německo a Evropská unie chránit své zájmy ve stále více multipolárním světě. Vyhození plynovodů Nord Stream do povětří ukazuje, že se USA neštítí brutálně zaútočit ani na své vlastní vazaly, když jde o prosazení jejich ekonomické a geopolitické agendy. Německu by také mělo být jasné, že to nebyl jen útok na jeho vlastní ekonomickou životaschopnost, ale že to oslabí i celou Evropskou unii, protože deindustrializované Německo již nebude schopno zajišťovat vnitroevropské transfery ve stejném rozsahu jako dříve. Neúspěch Evropské unie by však Evropu uvrhl zpět do situace nepodobné té před první světovou válkou. Německo by se ocitlo ve strategicky nepříjemné střední pozici a mohlo by se dostat do geopolitického tlaku, například ze strany Velké Británie a Polska. Válka mezi NATO a Ruskem na Ukrajině, která podle generálního tajemníka NATO Jense Stoltenberga začala v roce 2014. A já jen připomínám, že Jens Stoltenberg toto prohlásil na tiskové konferenci 3. února. Se v tomto ohledu stále více ukazuje jako bumerang pro země Evropské unie. Washington a Londýn je postavili proti Rusku, aby prosadili anglosaské zájmy ve válce na Ukrajině, které by se velmi pravděpodobně dalo zabránit dodržováním minských dohod a pak by, podle slov tehdejšího izraelského premiéra Naftálího Beneta, pravděpodobně skončila již na jaře 2022.
a bez rozporu snášejí sebevražedné sankce. Nediskutuje se ani o útoku na plynovody Nord Stream, který představuje vojenský útok na Německo. Z toho je zřejmé, že Německo poté, co se za kancléřů, jako byli Brandt, Schmidt, Kohl nebo Schröder, zdánlivě dokázalo, byť po malých krůčcích, emancipovat od USA, již nemá v zahraniční politice žádný manévrovací prostor. Německo ani země Evropské unie nemají jako kolonie Američanů a nástupiště pro válku proti Rusku žádné vyhlídky do budoucna. K vytvoření takové perspektivy by bylo zapotřebí především dvou věcí. Obchodu s ostatními regiony světa bez sankcí a celoevropské bezpečnostní architektury, která by zahrnovala i Rusko. A ta by mohla, abychom parafrázovali lorda Izmaje, prvního generálního tajemníka NATO, pomoci udržet všechny Evropany uvnitř, Američany venku, ale nikoho nedržet dole. Tak to byl na můj vkus tedy velice ostrý článek, řekněme, tak, jak byl napsaný, ale, jak říkám, na rozdíl od České republiky nebo Slovenska, se takovéto názory nebo za takovéto články netrestá, kdežto v České republice ano. Jirko, tenhle článek se týkal geopolitiky. Jak si myslíš, že je to daleko od reálu? Tak já jsem teda pozorně poslouchal, jo? Jenom bych chtěl takovou malou vsuvku. Hovořil jsi tam o tom, že se zbližuje Saudská Arábie s Iránem. Ano. Tak ano, to je jakoby hodně, hodně, řekněme, důležitá informace, protože vidíme, že ten arabský svět se začíná, řekněme, v úvozovkách odkopávat a spojovat. Jo, oni asi moc dobře vědí, proč. Mm-hmm. Jo, protože Irán a Saudská Arábie samozřejmě teď obnoví vztahy, otevřou si velvyslanectví a tak dále. Protože Saudská Arábie byla hodně ve vleku západu. Ano. Jo, pak, a je to ukázka toho, jak ten západ v úzovkách, ať je to, kdo je to, to je jedno, prostě Amerika, řekněme, tak jde vidět, že ztrácí ve světě obrovský vliv, jo, nebo takhle, obrovské množství toho vlivu prostě ztrácí, jo, a ať to vidíme teda v Saudské Arábii, tak to vidíme právě třeba v těch živějších ekonomikách momentálně, což je třeba Indie, jo, tam je to zcela zřejmý, že prostě Indie neskáče úplně tak, jak by si Západ představoval, a toho se právě trošku bojí i Čína. Jo? Čína se bojí totiž jedný důležitý věci, že by ekonomicky jí mohla zastínit Indie. Takže Čína rozhodně bude v bloku kolem Indie, Ruska, jo? A některých těch arabských států, který budou jakoby tvořit, řekněme, takovou alianci, jo, bez papíru, jo, prostě nějaký určitý druh spojenectví, a začnou vytvářet protiváhu proti tomu západu. O čem vlastně byl tenhle ten článek, jo, a já si myslím, že se to trošku rozvětvenej, jo, že možná mohl být třeba trošku složitější. Nicméně ano, je to tak, jo, vytváří se v filozofkách jakoby východní mocnost, jo, kde teda samozřejmě se bavíme, že jo, o Rusku, Číně, Indii, jo, a tady těch arabských státech, jo, prostě je tam toho jakoby poměrně dost, některá část by se dala i využít třeba z té Jižní Ameriky, jo, část afrických států a tak dále. Takže není to jenom jakoby východ, jo, ale je to prostě celková protiváha proti tomu západu. Jo, takže se nám opět ten svět jakoby hodně rozděluje. A teď vzhledem k tomu konfliktu, jo, tak ty hrany jsou čím dál tím ostřejší. Jo, a je to
je to prostě vidět, jo, že Rusko opravdu pomocí Turecka, pomocí Číny, Indie, tak najde uplatnění pro ty své suroviny. Jo, takže celou dobu je to v podstatě asi taková jakoby lež toho západu, že Rusko zkrachuje a že nemá kam co dávat a že tu ropu lije, nevím, z okna a plyn vypouští pod mořem. Jo, mm-hmm. Samozřejmě, že to je nesmysl. Jo, oni to odbytiště mají a vzhledem k tomu, že my ty roviny stále máme, tak je nadále prostřednictvím jiných států, jako je Azerbajdžán, jako je Turecko, jako je Indie, jako je Čína, tak odebíráme dál, včetně Evropy. Mm-hmm. Jo, takže myslím si, že nic se nezměnilo, jenom se prostě ty hrany zaostřují. Jo, mm-hmm. Že to prostě je vidět, to si myslím, že je důležitý. A ještě si tam jakoby narazil na ten Nord Stream. Heleď, bavili jsme se o tom, když se to událo, že v podstatě pokud by Rusko to udělalo, tak by bylo hloupý. Jo? Je to asi to samý, jako když si někdo na stromě podřeže pod sebou větev. Jo? Mm-hmm. Prostě není to nic úplně rozumného a nemyslím si, že Rusko by mělo jediný důvod odpálit svůj plynovod. Jo? Mm-hmm. To je blbost. Takže tady se nám prostě bortí zase jedna konspirace velká, jo? Že opravdu jako to neudělalo Rusko a že to udělal asi nikdo jiný. Jo? Což my všichni víme a samozřejmě asi to bylo v zájmu toho západu. Jo? Protože nikdo jiný než západ nemá zájem na to, aby Evropa byla odtržená od Ruska, co se týká plynu. Mm-hmm. Nikdo jiný, krom toho v úzovkách západu, který jediný má na tomhle jakoby evidentní zájem, nehledě na to, že tam probíhalo teda nějaké vojenské cvičení v té době, když se staly ty výbuchy a nevěřím tomu, že by během toho cvičení nikdo nevěděl, že tam prostě operujou nějaký jednotky a odpalujou strategický plynovody pro Evropu. Jo? A pro Německo je to absolutní ostuda, protože vem si, že tohle je neválečný jako nějaký problém, jo? Ale tohle je vysloveně teroristický problém, jako teroristický útok na Evropu. Jo, nejenom na Německo, ale na Evropu jako celek. A pakliže Západ a naše slavná Evropa kryje tyhle ty teroristy a neřeší to, tak já mám takový pocit, že se může nakrásně stát to, že zase nějaký terorista si sedne do letadla, třeba já nevím, ruskýho letadla, který poletí do Indie a normálně se jakoby odpálí, teď tam umřou ty stovky lidí, a všichni budeme dělat, že se nic nestalo, že prostě asi náhoda, nebo jo, prostě jo, tady se děje jakoby obrovský zločin v tom, že někdo páchá teroristický útoky. Vem si, že ambasády a tajní služby a tak dále toho západu o tom ví třeba, kdo to udělal, protože už na to vyšly články, těžko říct, necháme to posoudit mm-hmm. ještě časem, přesně, ale tady evidentně kryjou teroristické činy, jo, který můžu naopak jakoby stupňovat, protože pakliže teroristi jsou beztrestní a můžou si dělat v podstatě, co chtějí, jo, jenom když ublíží té správné straně, no tak myslím si, že tady je něco ve velkém nepořádku. Mm-hmm. Je to přesně tak. Já souhlasím s tím, že oficiální výsledky vyšetřování nebyly zveřejněny. Já si myslím, že ani zveřejněny nebudou z politických důvodů. Nicméně dokud oficiálně někdo neřekne, kdo to opravdu byl, tak já by jsem byl opatrný s tím ukazovat na toho či onoho. Nicméně my se zde bavíme pouze o indicích a i tak, jak je popisuje zahraniční tisk, takže v těchto
takže v těle z těch mezích zůstáváme. Ale je tady další velice zajímavá zpráva. Ta vlastně navazuje na tuto geopolitickou situaci. Protože si představte, že Rusko, Turecko, Irán a Sýrie se připravují na setkání ministrů zahraničí. A o co jde? V Sýrii totiž to nabírá na obrátkách mírový proces. A je velice zajímavé, kdo tam chybí. Už příští týden se v Moskvě sejdou náměstci ministrů zahraničí Ruska, Turecka, Sýrie a Iránu. Ve středu to oznámil turecký ministr zahraničí Mevlid Cavusoglu, o čemž informoval, pozor, anglickojazyčný servis agentury Reuters. Já jenom k tomu vsuvku. Pokud si vážení posluchači všímáte, tak většina těch zpráv, nebo hodně těch zpráv, se odkazuje právě na Reuters, New York Times, New York Post, a DPA, německá zpravodajská agentura a podobně. Proč my se nedozvíme nějakou takovouhle zprávu i od ČTK nebo našich mainstreamových či veřejnoprávních médií? Nevadí, je tu svobodné rádio, takže pokračujeme dál. Poté se mají sejít ministři zahraničí všech čtyř zemí. Cavusoglu uvedl, že jeho iránský protějšek Hossein Amirabdollahian se chtěl připojit k rozhovorům mezi Tureckem, Sýrií a Ruskem a Turecko s velkou radostí souhlasilo. V Orientu nyní dochází k velkému zbližování, tak jak si mluvil ty, Jirko. Astana je tak jako tak jediným přežívajícím formátem pro řešení situace v Sýrii. Nyní plánujeme setkání čtyř ministrů zahraničí, řekl Cavusoglu na společné tiskové konferenci s Amirabdollahianem. Rusko nabídlo, že bude hostit předběžné setkání pro přípravu této čtyřstranné schůzky. Toto setkání se uskuteční příští týden v Moskvě na úrovni náměstků ministrů. Moskva podporuje zbližování mezi Damaškem a Ankarou. V prosinci hostila rozhovory mezi jejich ministry obrany a usiluje o setkání ministrů zahraničí, případně prezidentů. Turecko je v posledních letech považováno za Asadova protivníka a s pomocí žoldáku kontroluje některé oblasti v severní Sýrii, což je také pravda. Zbližování Turecka se Sýrií za účasti Ruska a Iránu, který je rovněž přímou stranou konfliktu v zástupné válce v Sýrii, pravděpodobně vyvolá nelibost USA a jejich západních spojenců. Vláda USA nadále sleduje cíl svržení Asadovy vlády a udržuje v Sýrii několik vojenských základen. Kromě toho v zemi vybavuje vlastní žoldnéřské jednotky, konkrétně zvané syrské demokratické síly se zkratkou SDF. Politické zapojení Teheránu do astanského formátu bude pravděpodobně také trnem v oku Izraeli, který neustále útočí raketami a bombami na iránské milice rozmístěné v Sýrii. Na druhou stranu významné státy arabského světa se v posledních měsících a letech opět přiblížily Sýrii a zahájily proces politické normalizace. No a já jen připomenu, že tuším, že dnes to vyšlo v tisku, že Izrael opět bombardoval letiště v Damašku. Tak, já nejsem vojenský analytik, ale přesto tyto takové zprávy sleduji. Mě tady zaujalo totiž to zejména Turecko. Turecko, které je členem NATO a Turecko, které má v NATO druhou nejsilnější armádu. Jirko, já nevím, jak to vidíš ty, ale já vidím v Turecku opravdu časovanou bombu nebo rozbušku, protože podle toho, jak sledujem, tak Turecko tancuje na dvou
koncích, na obou dvou koncích, a podle mýho názoru je otázkou jenom, ke komu se nakonec přikloní. Jak to vidíš ty? No, Turecko tancuje stejně jako tancuje Čína. Jo, protože prostě, ne že by se jako nemohli vybrat, jo, nebo že by neměli nějaký indicie, ale jako by ještě nenazrála ta doba. Jo, já si myslím, že právě stejně Turecko a Čína prostě čeká jenom na nějakou jako vhodnou příležitost. Jo. Vem si, kdy se ty hrany ještě vyostří, tak třeba bude případně spor o Tajvan. Jo, to může být obrovská rozbuška pro Čínu, jako to, Ázii. To jsme měli v tom předchozím příspěvku. A co se týká třeba jakoby Turecka, tak tam může být další rozbuška ta Sýrie, protože vem si, že prostě někdo tam páchal arabský jaro, jo, před, já nevím, 12 lety, nebo kdy to bylo. Najednou se začaly likvidovat ty starý vládci, struktury, že jo, Bašár Asad vlastně musel odejít ze Sýrie. Mezitím tohleto arabský jaro tak vytvořilo vlastně islámský stát, jo, a struktury tady těch všech bláznů, prostě cvoků, jo, teroristů. A vlastně v roce 2000, myslím, že 14-15, tak Asad díky spojenectví s Ruskem tak nějakým způsobem zase Sýrii převzal jakoby pod kontrolu. Jo. Do toho prostě navázal vztahy s Iránem a tak dále. Takže tady opravdu jakoby, to není otázka půl roku. Jo. Tady se bavíme o nějakém desetiletí jakoby těch problémů, který nějakým způsobem bobtnají, neřeší se, a pak najednou prostě vypuknou. Stejně tak jako rusko-ukrajinský konflikt. Jo, to taky nebylo prostě ze dne na den z nějaký čistý, já nevím, jo, nenávisti, že by najednou prostě si bouchli do stolu a teď jako vyplníme Ukrajinu. Jo, takhle to asi jako úplně taky nebylo. Myslím si, že ty problémy byly zasetý ještě i před rokem 2014. Nemyslím si, že rok 2014 byl určitě klíčovej pro nějaký ukrajinsko-ruský konflikty, které tam vznikaly. Jo, byl, ano, významný rok, nicméně ta problematika prostě trvá díl. Jo, stejně tak jako že jo, v Líbii, jak dopad Kadáfí, v Iráku, jak dopad Saddam Hussein, jo, to stejný chtěli udělat s Bašárem Asadem a chtějí pravděpodobně něco takového spáchat třeba i v Iránu, jo, že by odstranili Chomejnýho a další. Jo, myslím si, že tato hra, jakoby, kterou někdo nějakým způsobem rozehrává a začíná prostě bortit různý země, tak se nemusí do budoucna vyplatit. A může to být opravdu pak klíčový pro takové mocnosti, jako je Turecko, myslím, co do vojenský, teda jako a nebo Čína, jo, co do lidských zdrojů, jo, což je naprosto nepředstavitelný, protože když si člověk vezme Ázii, vezme se nějaký počet lidí a srovná to s populací planety, tak poštvat si proti sobě Ázii v podstatě rovná se poštvat proti sobě půl planety. Jo, do lidských zdrojů samozřejmě. Jo, a to je prostě obrovská masa, s kterou není jen tak jako radno si vyhlásit válku kvůli Tajvanu třeba. Jo, myslím si, že Amerika bohužel si tohle třeba úplně neuvědomuje. Jo, myslím si, že Biden nevím, ve svém delíriu tremens prostě absolutně jakoby nechápe ty souvislosti a případný následky takového konfliktu. No, Jirko, ještě jeden dotaz mám. Spousta ekonomů, ale i takových těch, řekněme, ekonomů, který posloucháme my, nebo s jejichž názory se stotožňujeme, tak oni v drtivé většině odmítají scénář,
že by měl dolar padnout. A teď to myslím, že by měl přestat být tou obchodovatelnou nebo obchodní měnou světovou. A řekni mi, myslíš si, že když teda teďkon Rusko, Čína, Asie a tak dále, když všichni skupují zlato, jak o život, protože samozřejmě není žádný tajemstvím, že chtějí zcela zjevně podložit svou novou nějakou tu finanční politiku Lokální. Prostě zlatem, tak nemůže tohleto být začátek konce dolaru? Jako může, jo, protože doteďka Čína obchoduje především s dolarem. Ano. Jo, stejně tak jako Saudská Arábie a tak dále, jo, prostě využívají nějakým způsobem ten dolar. Ale bavíme se o tom, že v případě toho, že by opravdu vznikly nějaký tyhle ty konflikty, tak oni nebudou mít jediný důvod, proč jakoby udržovat dolar na nějaký ekonomický výši. Jo? A mám za to, že prostě do budoucna, pakliže nedojde k nějakému zase jakoby spojení světa, jo, a bude se to dál rozdělovat, tak tady prostě vznikne nějaká druhá měna, která se bude snažit ten dolar nahradit. Jo, teď momentálně tady nic tak silného není. Jo, není tady nic, čím by se dolar dal nahradit, jako eurem. No to rozhodně ne. Jo. Českou korunou taky samozřejmě ne. Takže zatím tady jakoby ta alternativa není, ale to nemusí znamenat, že za několik let se to jako nezmění. Jo? Jako může opravdu se stát cokoliv a pakliže dojdou k nějakému konsenzu a začnou prostě tvrdit tu svoji měnu a využívat ji pro ten nákup a prodej, no tak Amerika skončí ne na druhý, ale někde na třetí koleji. Protože Amerika jako taková sama ekonomicky není až tak zajímavá. Jo, jak se tváří. Jo, to je jenom právě díky tomu importu, exportu a té obchodovatelnosti ve světě, tak hraje nějaký jakoby řídící prim. Ale jak říkám, jo, to nemusí tak být. Jo. Prostě někdo doběhne na prvním místě a někdy doběhne třeba až na 50. Jo, když prostě okolnosti tomu jo, takhle to prostě ovlivní. Takže jako to prvenství nebude úplně třeba na věky. Já si taky myslím, že Amerika má hodně teďko na kahánku, protože Amerika jako to, že je nejzadluženější zemí vlastně na světě, tak to je jasný, ale i ta, řekněme, jejich hospodářská politika jako je vede spíš do záhuby, než jako k prosperitě. No, ale v Evropské unii je to ještě horší. Pojďme se podívat teď do Evropské unie, protože proti socialistickému plánování evropské Bruselu se postavily automobilky. Plány zelených byrokratů v Bruselu narážejí na odpor reálné ekonomiky. A už vzniká i samozřejmě politický odpor. Evropští výrobci automobilů se vyslovili proti plošnému zákazu automobilů se spalovacími motory. Průmyslové sdružení ACA ve čtvrtečním prohlášení uvedlo, že technologická otevřenost je nezbytná pro dosažení evropských klimatických cílů. Nepřítelem je fosilní energie, nikoli v konkrétní technologie, uvedl prezident ACA Luca de Meo. Sdružení, které mimo jiné zastupuje také Volkswagen, Mercedes-Benz a BMW, dále uvedlo, cituji, zásadní změna v evropském automobilovém průmyslu potřebuje jistotu v plánování. Bylo konstatováno, že Evropa je jedinou geografickou oblastí, která se chce vzdát technologické neutrality ze zákona.
Podobně ve sporu argumentuje i třeba německá FDP. V úterý mělo být vlastně rozhodnuto, že od roku 2035 se v EU mohou prodávat pouze nová auta, která během provozu nevypouštějí tzv. Skleníkové plyny. Vyjednavači Evropského parlamentu a státu Evropské unie se na tom dohodli již v říjnu. Koncem února, zhruba týden před plánovaným hlasováním státu EU, však ministr dopravy německý za FDP Volker Wissing vyjádřil výhrady a pohrozil, že výsledek neschválí. Důvod? Evropská unie slíbila, že ze zákazu vyjmou paliva vyráběná z udržitelných surovin a syntetická paliva, takzvaná e-paliva. To se však nestalo a proto Wissing požaduje zlepšení. No a plošný zákaz spalovacích motorů bude mít pravděpodobně vážné důsledky pro Evropu jako místo pro podnikání. Podle odhadu by v důsledku toho mohlo v celé Evropě zaniknout až 600 000 pracovních míst. No a odpor proti úplnému zákazu spalovacích motorů pro automobily od roku 2035 se formuje i na politické úrovni. Česká republika pozvala ministry dopravy 13 zemí EU, aby se příští pondělí sešli ve Štrasburgu a diskutovali o této otázce. Mezi pozvanými jsou Německo, Itálie, Francie, Španělsko, Polsko, Maďarsko, Slovensko, Portugalsko, Rumunsko, Slovinsko a Finsko. Jak řekl agentuře Reuters jeden z představitelů Evropské unie. No a setkání bylo původně naplánováno k projednání návrhu zákona Evropské unie o zpřísnění limitů pro emise škodlivých znečišťujících látek, jako jsou oxidy dusíku z automobilů, takzvaná norma Euro 7. Nyní však České ministerstvo dopravy potvrdilo, že země budou jednat také o plánovaném zákazu prodeje nových automobilů s emisemi CO2 v roce 2035. Tímto zákazem si chce EU vynutit přechod na elektromobily na způsob plánovaného hospodářství. Podle pozorovatelů však elektromobily nejsou na trh připraveny. Český ministr dopravy Martin Kupka minulý týden uvedl, že i Česká republika chce změny zákazu plánovaného na rok 2035. Nepodpoříme omezení spalovacích motorů po roce 2035, pokud nebude jasná a závazná výjimka pro syntetická paliva, oznámil Kupka na Twitteru. Tak, je zajímavé, že tuhle tu zprávu jsem se dozvěděl z německého tisku, nikoli z českého mainstreamu. Další věc, já si nedělám moc iluze o tom, že by tam šli vyjednávat za zájmy občanů České republiky, spíš si myslím, že jim šlápli na krk opět další lobbysti, protože syntetická ty takzvaná e-paliva, tak já nevím, Jirko, ale předpokládám, že do nich patří i ta takzvaná biopaliva, ne? Z té hřebky, nebo to tak není? Určitě jo. Jo, takže tam to bylo zase na popud určitě lobbystů a nikoliv teda za nějaký zájem. Můžu se mýlit, ale myslím, že nejsem daleko od pravdy. Problém je tady ten, že za prvé technologicky Evropa úplně zaspala. Technologie na výrobu elektromobilů, veškeré, myslím, technologie, má samozřejmě zejména Čína. Za druhé, a teďkon, když Elon Musk vlastně nedávno zlevnil ty svoje Tesly v podstatě na cenu, kdy jedna Tesla už nestojí 2 miliony, ale 700 tisíc, což je obrovský propad, tak a tím vlastně, že české automobilky vůbec nejsou ani technologicky, ani dodavatelsky prostě schopny vůbec jakékoliv konkurence, tak já se obávám, že tady hrozí, dochází a dojde k zániku automobilového průmyslu, protože prostě Číně nejde konkurovat. Nevím, Jirko, jaký máš názor na to ty? Já si myslím, že to cítíš dobře, jo, protože samozřejmě s tím zákazem spalovacích motorů do roku 35,
tak bychom si zlikvidovali automobilový průmysl v Evropě. A je to trošku jakoby směšný, protože když se podíváme do atlasu světa, vezmeme si země Evropské unie a srovnáme je se zbytkem světa, co do počtu obyvatel a co do velikosti území, tak opravdu na nás jakoby platí poturčenec horší Turka. Mm-hmm. Jo? Prostě papežtější než papež a tak dále a tak dále. Jo? Prostě my jsme se úplně zbláznili. Jo? Jako normálně natvrdo, jako Evropská unie nebo státy Evropy, tak prostě se zbláznili. Oni si prostřelili ruku, jo? Prostřelili si nohu, jo, a teď prostě si plánuju ještě prostřelit, já nevím, třeba plíce, mm-hmm. jo, aby se úplně v podstatě zlikvidovali. Logicky, každá automobilka, která myslí vážně svoji existenci a bude se chtít udržet, tak výrobu přesune jinam. Už z důvodu nákladů, už z důvodu toho, že prostě vyrobit baterku, tak je prostě obrovský množství všech různých surovin. Je to nesmírně zatěžující pro životní prostředí a tak dále. Baterie nelze zlikvidovat. Jo, prostě bavili jsme se o tom opakovaně, je tady spousta, proč ne, jo, ale jen málo proč jo. Jo, prostě je to nesmysl, nejde to. Já jsem teda slyšel, že zákaz spalovacích motorů do roku 35, že je velký úspěch českého předsednictví, který v podstatě, když nás vystřídali Švédi, tak hodili k ledu. Mm-hmm. Jo, to znamená, že tady ten pětikoaliční, řekněme, úspěch, jo, prostě Švédsko jinak naprosto, že jo, nerovaný, jo, a prostě alternativní co do tady těch různých jakoby, jo, energií a prostředí, jo, prostě mají to tam, řekněme, čistější než my, víc jsou tomu oddaný a přesto zrušili tenhle ten nesmysl nebo hodili ho k ledu, prostě nechtějí ho řešit prostě, protože sami si uvědomují, že tohle to prostě není cesta. Jo, rozhodně není cesta zákaz spalovacích motorů, prostě není předělat ten průmysl, protože tohle bude trvat desítky let, to není otázka jo, 5-10 let. Jo, to jsou prostě desítky let, než se najde ta opravdu řekněme objektivně kvalitní náhrada za spalovací motory. A pak teprve se může začít postupně něco měnit. Jo, ale ze dne na den z mýho úhlu pohledu je prostě naprostá sebevražda. Mm-hmm. Ono taky, když si vezmeme, že já nevím, jak se jmenuje ta elektrická Škoda Karoq. Myslím, že jo. Když tak oni mě... Jako up? Tam ta malý autíčko up? Ne, elektrická Škodovka. Taková ta luxusní veliká. Myslím, že Karoq jsem... To je jedno. To je jedno. Když tak oni, posluchači, budou vědět lepší. Každopádně ta stojí nějakých 1 700 000, má 180 koní a čekáš na ní minimálně půl roku. Jo? Řekneš si barvu, výbavu a tak dále a Škodovka ti řekne půl roku. Jdeš si pro Teslu za 700 000, která má 280 koní a do 3 měsíců ji tady máš. Takže i tohleto je prostě ten velký problém. Ty automobilky nestíhají s výrobou. Pokud ukázala to právě ta vysoká poptávka například v Německu, nestíhají. A dohnat vlastně tu produkci, která už je například právě v té Číně zajetá, tak to je prostě nemyslitelný. Ty už jsou tak napřed a tak dopředu, že to prostě ty automobilky dřív zkrachujou, než, protože milion korun rozdílu v autě, který je
který má o polovinu nižší výbavu a je o polovinu nižší výkon. A vlastně ještě na něj čekáš jednou tak dlouhou dobu, tak to zákazník prostě nebude chtít. Takže takhle vypadá budoucnost evropských automobilek. Tak, Jirko, máme tady 20. hodinu, takže vážení a milí posluchači, Jirko, dáme si nyní 15-minutovou přestávku, po ní se vrátíme a samozřejmě budeme se těšit na vaše SMS-kové a telefonické dotazy. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám pomalu, ale jistě skončila. Já vás opět vítám při poslechu dnešního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia a zeptám se, jestli je už i na po Skypeu přítomen Jirka. Jirko, slyšíme se? Ano, slyšíme, hezký večer. Takže Jirka Faroněk už je taky taktéž připojen. Tak, Jirko, přejdeme hned ke zprávám, respektive k dotazům posluchačů, jestli nemáš ještě něco jiného na, jako, no, jestli ještě něco nechci, na srdci, ano. Já se omlouvám, já jsem dneska nějaký už přetažený nebo co, tak mi normálně vypadávají úplně myšlenky a slova. To se mi ještě nestalo, nebo stalo, ale už dlouho ne. No, tak já myslím, že přejdeme k těm zprávám. Tak, zdravíme Svobodné rádio a máme dotaz ohledně srážky vlaků v Řecku, kde zahynulo a pohřešuje se stále po nehodě asi 300 lidí, převážně děti školního věku, a kde podle řeckých zpráv došlo po výbuchu vagónu s nákladem k uvolnění velkého množství radiace. Děkuji a budu poslouchat rádio. Tomáš. Já se přiznám, já vůbec nevím, že se tato nehoda stala, protože já jsem dneska zprávy nesledoval. Jirko, ty jsi zaznamenal nějakou takovou zprávu? No, ty vlaky teď bourají poměrně dost často. Mm-hmm. V tom Řecku samozřejmě to řachlo, mm-hmm, při té nehodě. Jako, je to jako strašný, jo? Já nevím, jak bych to jako mohl... Promiň, jako, že do toho skáču, ale já o tom nevím vůbec nic, tak jenom, jestli si jako z oficiálních zpráv teda pamatuješ, jestli bys trošku mohl to přiblížit. No, řachli do sebe vlaky, mm-hmm, a je tam vlastně 46 mrtvých, mm-hmm, jo, s tím, že teda jako dohledávali ještě lidi, prostě je to nějaká jakoby obrovská tragédie, mm-hmm, která se stala. Jsou nějaký snad i z toho záznamy, ale tohle jsem jakoby bohužel neviděl, nebo ne, neviděl bohužel, ale prostě neviděl jsem to, jo, těžko říct, co tam jakoby bylo, nebo z jakých důvodů se tak stalo, jo. Mm-hmm. Nedávno byla taky, že jo, vlaková nějaká nehoda v Americe, kde prostě taky řachlo něco prostě obrovského a bylo to vidět z obrovské výšky, s tím, že zakázali snad i jako lidem, aby tam jako chodili, nebo dokonce snad evakuovali část, jo, v okolí. Mm-hmm. Takže asi nic úplně jakoby normálního třeba ten vlak nepřevážel. Jo, mm-hmm. Já nechci tady spekulovat jakoby v Řecku, jestli převážili něco divného nebo zvláštního, to já jako nevím. Jo. Každopádně je to prostě strašný, je to tragédie. Zemřelo tam prostě zbytečně spousta lidí. Mm-hmm. Dobře. Jo, prostě při nehodě. Jo, je to tragédie jako každá jiná. No. Mm-hmm. Dobře, pojďme dál. Dobrý večer Zdeňku a Jiříku. Ano, já jsem teda to prase reporýsky nedokoukala, protože to se nedalo. A pokud si ho tam lidi volí, tak nemají od něj daleko. A tohle není na trestní oznámení. Bojím se, aby tady nezačaly pouliční bitky a je jim vše dovoleno. Hezký večer, Sylvie. No tak to je vlastně to, o čem jsme se bavili v té první části pořadu, v první části vysílání.
protože pokud tuto situaci nebo tyto nálady ve společnosti ten systém nesklidní, tak to v té společnosti opravdu hřachne, opravdu to bouchne. A jak jsem říkal, my nemusíme chodit daleko. My víme, jak se zejména vlastně mladí lidé se skupení v různých organizacích a skupinách, jako byly Black Lives Matter, jako je Antifa, jako jsou další a další, tak jak to potom vypadá, když vyjdou agresivně do ulic. Takže tohodle z toho já se docela obávám a opravdu oni jdou v těch, teď jdou do plnejch v těch komentářích, ale tam to nebude dlouho trvat, než oni od komentářů přejdou k činům. Se domnívám. Nebo já se nedomnívám, já jsem o tom přesvědčený. Tak Jirko? No, já bych to jenom jakoby parafrázoval ve vztahu právě s tím naším novým prezidentem. Jo? Podívám se na tvý známý a pak ti povím, kdo jsi. Což je taková jakoby volná parafráze toho, že když se podíváme, s kým v podstatě Pavel nějakým způsobem spolupracuje nebo se stýká, tak pak si nemůžeme podle mýho jako názoru úplně domnívat, že to bude v pořádku. Jo? Mm-hmm. Myslím si, že tohle to bude jenom stupňovat, což už jsem taky říkal, jo? Protože oni získali prostě nějaký pocit síly a tohle to prostě si myslím, že jako neskončí. Jo? To prostě jsme jenom na začátku. Jo? Teď prostě pojedeme z kopce. Jirko, než se dostanu k další zprávě, protože nám píše i náš věrný posluchač Tomáš z Vysočiny, tak než se dostanu k jeho zprávě, tak se tě zeptám na jednu věc. Zítra se koná v Praze demonstrace. A já na tu demonstraci teda pojedu. Ty předpokládám taky. Já rozhodně. Já teda nevím, na který demonstraci bych i byl, marně bych teda vzpomínal, ale zítra tam budu, uvidíme se, samozřejmě pokecáme a tak dále, protože není to jenom o tom, že tam přijdeme si někoho vyslechnout, jo, ale je to důvod toho, aby jsme taky jako vzájemně třeba komunikovali, udržovali ty kontakty a zjistili, že nejsme v tom sami, jo, což je jakoby další jako i důležitý aspekt těch demonstrací, no, protože poslechnout si, tak to si můžou lidi poslechnout nás, stejně tak, jako můžou se podívat na nějaký videa a tak dále, ale ten fyzický kontakt je strašně důležitý a myslím si, že je fajn, jakoby, že tyhle ty demonstrace jsou a já na ní rozhodně chybět nebudu. Mm-hmm. Slyšel jsi vyjádření Petra Fialy, když se ho, já nevím teď, v který televizi to bylo, a nějaký moderátor se ho ptal, pokud by byly další demonstrace vlastně protivládní, tak jestli by on tedy podal demisi, pokud by byly silný, a on na to odpověděl tak, že ano, lidé mají právo nebo nárok na demonstrace, ale že on by teda jako v žádném případě samozřejmě neodstoupil. A teď jak on to tam řekl, že ti, co svolávají demonstrace, tak nejsou... jsou slabí, já jsem to tak viděl. Tak jsou slabí, ano, ano. To je maximální vrchol drzosti, co si to dovoluje. To je strašně drzej, arrogantní prostě člověk. Jo, já jsem ten pořad viděl, chytal jsem se za hlavu. Jo, prostě on absolutně nemá jediný zdání o tom, proč vlastně demonstrace se pořádají a k čemu ty demonstrace by měly vést. Protože on řekl, že demonstrace z jeho politologického hlediska jsou v podstatě jenom nástroj slabých lidí, kteří nemají za argumenty a nemají možnost svůj názor nějakým způsobem protlačit. Jo, on řekl, že vlastně kdo demonstruje, tak je
ubožák, který v podstatě nemá jiný jakoby nástroj k tomu, aby ovlivnil dění ve své zemi. Jo? Mm-hmm. Což v podstatě je úplně to samý, když někdo by řekl, že Palach, jo, který se upálil na protest, tak byl v podstatě jenom ubožák, který neměl jinou možnost se vyjádřit, než tak, že se jako upálil. Mm-hmm. Jo, to prostě opravdu ten jeho výklad v tom kontextu, ve kterém to řekl, je naprosto skandální. Mm-hmm. Jo, popírající veškerý základy prostě demokracie v tomhle Jasný. Státě. Jo, a to jako beze srandy. Jo? Tady to nemyslím ani ironicky, ani nějak jako, ale opravdu tohle je prostě strašný, co my máme prostě za asociální a absolutně narcistický, jo, nevím, jo, prostě tohle je spíš pro posouzení nějakého psychiatra, jo, než jako mě. No. Tak, my tady máme... Prostě je to strašný. My tady máme teďkon telefon, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, já vás slyším slabě, ale doufám, že vy mě lépe. My vás slyšíme úplně skvěle. Tak jo, už je to malinko lepší. Jo? Tady Jaroslava od Pardubic, dobrý večer. Dobrý večer. A já bych malinko, jestli dovolíte, změnila téma. Poslouchala jsem, když jste ve středečním vysílání pouštěl záznam z té poslanecké sněmovny, z té akce ohledně Istanbulské úmluvy. Ano. A jenom bych chtěla říct, že to byl takový jakoby zvláštní paradox, protože vím, že ta konference se nekonala tu středu samozřejmě, ale ta středa, když se to pouštěl, tak to bylo 8. března, čili vlastně Mezinárodní den žen. Ano. A já jsem si úplně jakoby náhodou schlédla, po té, co jsem poslouchala váš pořad, tak jsem si schlédla video, vlastně, kdy v Rusku slavili tento svátek stylem, že předávali státní vyznamenání ženám za různý prostě pracovní a jiný počiny. A to byla taková strašná vlastně facka, jo, když tam vlastně na prvních dvou místech byly odměněny nejvyšším vyznamenáním dvě ženy, oni tomu říkají hrdinky, za jako velký počet dětí, 1-13, 1-11. A potom vlastně tam byly ženy, které... jedna třeba válečná zpravodajka, mladá holčina, která působila někde a působí na Donbasu, která tam řekla, že první zranění měla v 15 letech. A že prostě ji nemohli udržet na posteli, protože chtěla prostě vyvracet ty lži, které vlastně se o tom konfliktu tam vlastně pěstovaly. Jinde teda, než že jo, samozřejmě na tom západě zejména. A další prostě zajímavý, byla tam třeba zdravotní sestra, která vlastně působí na porodním oddělení někde na tom Donbasu. A opravdu to byly takový, jako, že vás to fakt vzalo u srdce, když oni šli k tomu pultíku a děkovali a vlastně řekli ve zkratce takový ten svůj příběh, za co to vlastně jakoby dostali. Tak když potom vlastně to člověk porovnal s tou jako šíleností, s tou dekadencí, která vlastně se šíří tím západem a hrozí, jo, tak si říkáte, že jak tohle chceme porazit. Protože když se člověk díval na ty ženský a oni prostě jednak jak se strašně cenějí toho vyznamenání a zároveň z toho cítíte, jak oni jsou pyšní, že udělali vlastně něco velmi užitečného pro vlast a že si toho i někdo jako všimnul a že to oceňuje. A cítíte tam jakoby takový ten pozitivní progres dopředu. Protože když jakoby, že se spojí a každý udělá něco dobrýho, tak se musí ta společnost hnout k lepšímu a tady prostě, když vidíte ten naprostej pravej opak. Ano. Naprostej pravej opak, jo. To je opravdu, to bylo tak smutný potom vlastně, když jsem si to jako vedle sebe takhle přiřadila, ty dva pořady. A my jsme bohužel na té špatné straně v tomhle směru. A potom ještě bych chtěla říct poslední věc, slyšíte mě? Ano, velmi dobře. Jo. Tak jenom bych navázala, jak jste tam mluvili o tom narůstajícím nějakým napětí ve společnosti, tak tady je prostě naprosto evidentní, že ta nenávist je uměle vyvolávaná a pěstovaná, a to nejen teda směrem ven, tak to víme, že jo, ale k některým, ale samozřejmě směrem dovnitř. A těžko můžeme očekávat právě od tohohle vedení, který v podstatě nefunguje své právně, že jo, prostě je někým řízený celá země,
takže oni budou mít jako za úkol to sklidňovat. To si prostě nemyslím, jo, protože když někdo něco uměle vytváří a pěstuje a graduje, tak to asi zároveň nebude utlumovat, jo. Byť bychom si to všichni přáli. Ano. Bohužel, no. Mm-hmm. Dobře. Tak to je asi všecko. Skvěle. Tak moc krát děkujeme za zavolání. Bylo taky to... děkuju. Děkujeme za informace a přeju vám krásný večer. Poslouchejte dál. Taky. A taky. Díky moc. Mějte se naslyšenou. Taky naslyšenou. Tak, to bylo... Tak, paní posluchačka se tak příjemně poslouchala, že normálně vůbec by mi nevadilo, kdyby ještě zůstala díl na tom telefonu. Ale ten kontrast tady je vůbec ten přístup k lidem jako k člověku, ten lidský přístup, ten v podstatě na západě úplně bych řekl vymizel. Tady podstata člověka už nikoho nezajímá. Všichni to berou tak nějak jako technicky, byrokraticky, věcně, funkcionalisticky nebo funkčně, ale jako kam se ztratilo to lidství, že? Takže to mi tady samozřejmě chybí. Mě strašně vždycky úplně dokáže vytočit, když je třeba, hlavně v Německu, to je tak jako tam ten kontrast je velký. Když třeba tam takový ty šílený soutěže, jako Německo hledá superstar a tak, ale i tady v České republice ne, tak tam prostě někdo přijde na to pódium, něco tam udělá a teď najednou se vám tam všichni rozbrečej a všichni dojatí a doma všichni brečej. Ale vždyť je to jenom show, jo? Je to jenom show. Ale ten reál... Kdo se rozbrečí nad tím, že tamhle prostě 2000 kilometrů od nás se střílí a umírají tam lidi? Kdo se rozbrečí nad tím, že tady, já nevím, máme děti v dětských domovech a ta poslední novela zákona o OSPODu jim teda ještě jako pořádně zavařila život? Nikdo. Ale nad televizní show, tak to se rozbrečí pomalu půlka národa, že tam někdo zaspívá dojemně. Jo, mě tahle ta doppel morál, tahle dvojí morálka opravdu vadí, proto já jsem tu televizi vzal a vyhodil jsem ji z okna a na tuhle komerci odpornou se nemůžu dívat, protože je to lež. Je to lež. A já nenávidím dvojitou morálku. Ano, takže to jenom k tomu bych chtěl takhle jako říct. Jirko, co ty? No já taky jenom ve zkratce, co se týká těch vyznamenání a tak dále, toho předávání a toho kontrastu, jako východ-západ, tak je pravda, že ten východ, řekněme, má ještě smysl pro povinnost a bere vlast jako něco, řekněme, posvátného, nebo něco, co je prostě strašně důležitý a je potřeba to chránit, pomáhat, pěstovat, bránit a tak dále. Jo? Když to u nás vlastně vlast je, v podstatě stává se sprostým slovem, jo? Jako republika, národ, vlastenectví, tak je na okraji, jo? Něco jako extrémista, jo? Prostě jakmile někdo bych chtěl bránit vlast, tak v podstatě je extremistou. Jo? Hmm. Na druhou stranu, tady většina národa, nebo aspoň jeho teda převážná část, podle mě, si myslí, že tu vlast, jakoby Českou republiku, tak bude bránit někdo jiný. Jo, jenom ne oni. Jo, to stejný, ten konflikt, nebo jakýkoliv jiný, vždycky to vybojuje někdo jiný. Jenom ne já. Mě zapomeňte, já tady nejsem, ale běžte všichni. Přesně. Jo, běžte jakoby chránit mě, moji rodinu. Jo, nejradši by posílali prostě sousedy, všechno vyřizovat, sami se nejsou schopní vyřídit nic. Takže v tom jakoby taky vidím ten diametrální rozdíl. A abych shrnul v podstatě, proč o tom jakoby mluvím, je to, že já si myslím, že tahle ta válka, myslím globální, jakože západ
proti východu, tak vyhrát nejde. Jo? Mm-hmm. Tohle je prostě druh války, kde jedna strana prostě tu druhou neporazí. Ať se to líbí komu, ať se to líbí nebo nelíbí, mně je to naprosto jedno. Jo? Jako já jsem se dohadoval s některýma lidma, prostě, který věří v levou nebo v pravou stranu. Já nevěřím ani v jednu, protože jedinej konec války, jo, tady tý, tak jak se jakoby provozuje, nebo tak jak se teď momentálně snaží vyvíjet, tak je maximálně tak zkáza lidstva, jo, jako planety, jako celku. Jo, to je jediný způsob, jak tuhle tu válku ukončit. Jo, takže buď to se budeme bavit o diplomacii a o míru, anebo o totálním zničení planety. A ať se to nikomu líbí nebo nelíbí, nemusí se mnou souhlasit, může se mnou souhlasit. To je to v podstatě jako mi není úplně teď důležitý a podstatný. Ale Západ neporazí nikdy Rusko a Rusko nikdy neporazí Západ. Jo, takhle jakoby to vidím já, jo, protože jinak než totálním zničením, jo, použití atomových zbraní a tak dále, ta válka ukončit jako nepůjde, jo, jako vojensky, jo, jestli si někdo myslí, že Rusko pošle nějakou obrovskou brigádu a že se zastaví až ve Francii, tak je prostě nesmysl, protože k tomu nedojde, jo, pakliže by ruská armáda překročila hranice Polska, tak okamžitě prostě odpálí atomovky ze západu. Stejně tak, pakliže by západní armáda tancovala někde před Moskvou, tak oni rozhodně na to čekat nebudou a už na minimálně na Donbasu prostě tak bude nějaká demarkační čára, kde pak už to prostě odpálí a už se nemusíme tady o ničem bavit. Tak pojďme na další SM. I tak ne, teď máme telefon. Tak. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Já vás poprosím, stlumte si rádio. Už jsem ho stlumil. Skvěle. Já vás srdečně zdravím, Pavel od Řáholce. Proč volám? Byla zmínka o ty včerejší demonstraci a já jsem včera posílal panu Kapalovi SMSku, v který jsem mu oznamoval, že místo předseda té strany pro, který velí pan Reichl, který svolává tu zítřejší demonstraci, takže ten Petr Vacek u paní Bobošíkovi prohlásil, že oni se hlásejí ke členství v NATO a k vazbám na USA. A tak mám takovou obavu, aby ta demonstrace, kterou vlastně on ukradl, aby nebyla zneužita k tomu, že on tam něco prohlásí to, o tomhle tom, o těch vazbách USA a k NATO, televize to natočí a pak ukáže ten houf lidí, který rozhodně demonstrovali za to, že chtějí být v NATO a zpřízněni s USA. Nevím, je to můj názor, to mě takhle mě to vyšlo z toho, zdá se mně to, že to je taková docela jednoduchá rovnice. Já budu poslouchat rádio, přátelé, a přeju vám pevný zdraví a hodně sil. Děkujeme vám, pane Pavle, díky a taky vás zdravíme. Pěkný večer. Tak, to byl pan Pavel od Řáholce a já jsem na tohle to taky narazil. Nicméně já teda doufám, že tam zrovna na tyhle ty témata jako řeč nepřijde. Jako vstupovat, nevstupovat, vystupovat a tak. Já doufám, že ta demonstrace bude tematicky zaměřená na to, kvůli čemu je svolávána. To znamená ta politická situace, zejména tady u nás a Fialova vláda, protože já jsem přesvědčen, stejně tak jako spousta dalších občanů, že Fialova vláda musí prostě co nejrychlejc pryč. Jinak, protože nejenom teda Vladimírovi, ale i mě už se na to pár lidí ptalo, tak já to nechci komentovat dřív, než se na to nezeptám přímo pana Reichla. Takže já se zatím zdržím v tomhle tom bez komentáře. Jirko, jestli to chceš ty nějako komentovat? No tak já si myslím, že on se nespronevěří
tomu, co říká a co dělá, protože to v podstatě asi jakoby politicky a myslím si, že i lidsky by ho to naprosto zlikvidovalo. Mm. Co se týká takových otázek složitých, jako vystoupit nebo jo, udržovat na to stejně tak jako Evropská unie. Spousta lidí vám řekne, že Evropská unie je fajn věc, ale ne v té podobě, v jaký je. To znamená, Evropská unie by se měla vrátit ke kořenům a začít fungovat tak, jak měla. Bez nějakých Lisabonů, bez nějakého nucení a tak dále. Což samozřejmě je otázka toho, jestli chceme vystoupit z Evropské unie. Samozřejmě, že v té podobě, v jaký teď momentálně je, tak je pravděpodobně Evropská unie již nereformovatelná a je potřeba z ní vystoupit. Jo. A stejnou otázku pak může navozovat třeba i členství v NATO. Jo? Mm-hmm. Protože pakliže se budeme bavit o tom, že členové NATO fungují jako kámoši a že budou spolupracovat v případě útoku na jednoho z jejich členů, jo, ještě k tomu jako notabene neoprávněnýho a tak dále, těch podmínek je spousta, tak by člověk řekl, že to na to taky není špatný. Jo, ale my samozřejmě v reálu vidíme, že to funguje úplně jinak. Jo, anebo prostě špatně. A teď je otázka toho, jestli on to třeba myslel v kontextu toho, že by se mělo něco změnit, mělo by se něco reformovat, anebo prostě to nechat bejt. Jo. To prostě je jakoby věc výkladu. Tohle si myslím, že je spíš otázka pak na nějakou diskuzi, případně s panem Reichlem jako osobně, že jo? Já si to myslím taky, no. Já teda, co jsem ho poslouchal teďko na Barrandově, kde teda bravurně čelil hysterickým záchvatům majitele TV Barrandov Soukupa, který tam neustále na něj řval, okřikoval ho, tak, ale jako pan Reichl zůstal úplně v klidu. A ještě je umlátil všechny ty, co tam seděli argumentama, tak on tam prohlásil, že v podstatě on je pro evropský hospodářský prostor, ale bez té další byrokracie, bez těch úřadů a bez toho šíleného aparátu. Tak, máme tady další telefon, takže já přijmu ještě jeden telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání a poprosím vás, tlumte si rádio, máme ozvěnu. Dobrý večer. Tak a dobrý večer, pane Václave. Ano. Václav z Plzně. Já nevím, jestli jsem to pochopil dobře, ale já jsem slyšel nějak, zapnul jsem, přecházel jsem z kanálu na kanál a přišel jsem k vám a tam jsem slyšel něco o tom, že jaksi dolar by mohl padnout třeba a že by ho mohla nahradit nebo že by to mohlo nahradit euro. To považuji za takový nesmysl, že ten pán, který to říkal, by se mohl objednat u doktora Chocholouška. Protože euro a Evropská unie, pokud padne u USA, tak Evropská unie padne určitě dřív. Děkuji, nastanou. Jo, díky, pane Václave, mějte se naslyšenou. Tak já nevím, ale my jsme o euro, myslím, tady nemluvili, ne? Ne, jako mluvili, ale ono je to trošku z kontextu. Samozřejmě bavili jsme se o tom, co by třeba mohlo eventuálně ten dolar nahradit, jo? Ale smáli jsme se tomu, že jako euro samozřejmě taky ne, stejně tak jako česká koruna nemůže nahradit jakoby tu mezinárodní platební systém. Jo? Takže teď jakoby ta náhrada není za ten dolar. Jasně. Pro zatím. Jo, dobře. Takže já myslím, že teď se to vyjasnilo. Tak pojďme teď ale na SMSku. Dobrý večer, pane Chytro. Podle mne je rozdělování společnosti minimálně v posledních 20 letech trendy živnostník versus zaměstnanec, příznivec versus nepříznivec EET, očkovaný versus neočkovaný, důchodci a nemocní versus mladí a zdraví a tak dále.
Možná se budou na mě posluchači rádia zlobit, každopádně tak velký úspěch, výkon, jako má hnutí ANO, nemá v historii žádná strana, a to za pouhých 8 let politicky znemožnit koaliční partnery tak, že o volbách nedostanou do parlamentu. Co se týče výbuchu Nord Streamu, tak USA obrací a říká, že za to můžou pro ukrajinské síly. Tomáš z Vysočiny. Tak, já zdravím našeho posluchače pana Tomáše z Vysočiny a vezmeme si to postupně. 20 let rozdělování. Ona společnost byla názorově vždycky rozdělená. Ona by to nebyla společnost, totiž kdyby nebyla rozdělená. Tady, my už jsme to tady jednou zmiňovali, tady nejde o tu rozdělenost jako takovou, ta je v pořádku, ale tady jde o vnášení té agresivity a té nenávisti do té společnosti. Protože já můžu mít názor nějaký a mám právo ho vyjádřit stejně tak, jako Jirka Froněk může mít úplně jiný názor, ale má také právo ho vyjádřit. V momentě, kdy politická soudní moc a média se staví jen za jeden názor, jednotně a sjednoceně, a začínají v podstatě toho druhého diskriminovat, tak potom už to není o názorově rozdělené společnosti, ale o společnosti, která je rozdělená, řekněme, na vlastně tím systémem na ty správné a na ty špatné. A to už je nebezpečný. To už je špatně. Tak pak tady máme... Jirko, chceš na to ještě zareagovat? Rozkouskujeme si to trošku? Ne, to je v pořádku. Dobře. Pořádku, jo, dobře. Tak, takže tohle to je... Tak, jdeme dál. Hnutí ANO. 8 let historie a znemožnit koaliční partnery tak, že o volbách nedostanou do parlamentu. Je to pravda. Prostě hnutí ANO, Babišovi se podařilo z toho hnutí ANO udělat nejsilnější stranu, to je prostě fakt, ať se nám to líbí nebo ne. A vidíme ale jakým způsobem se k tomu opět staví ten režim, budeme říkat režim. Jo, takže ono i mít dneska nejsilnější politickou stranu v zemi nemusí znamenat, že se dostanu do vedoucích pozic státu, vedení státu, a nebo že v podstatě vůbec budu moc schopen něco ovlivňovat. Stačí jedno rozhodnutí ústavního soudu a můžu mít stranu velkou, jak chci. Jo, to jsem řekl teď samozřejmě ironicky nadneseně, ale všichni vědí, kam tím směřuju. No a co se týče výbuchu Nord Stream, tak USA obrací a říká, že za to můžou pro ukrajinské síly, tak to zmiňoval už Jirka Froněk, s tím, že Američani mají takovou jednu nehezkou vlastnost. Vždycky, když jim teče do bot, tak to na někoho hodit, někoho obětovat. A já vám něco povím, jo? Protože já mám takovou, řekněme, takovou představu, jak se to dál bude vyvíjet v Evropě. Já předpokládám, že USA obětují, tak jako už se to v minulosti stalo Německo, že ho obětují a nakonec na něj ještě ukáží vy, Němci, Německo, za všechno můžete, ne že by teda částečně se v tom USA mýlili, to ne, ale prostě hodí tu zodpovědnost na Němce, no a obětují podle mě nakonec i Ukrajinu. Nevím. Já mám z toho prostě jenom takový pocit do budoucna. Tak, Jirko, ať nemluvím jenom já, tak dám slovo tobě. Tak já mám taky pocit, že spíš jakoby nás hodí jako přes palubu v podstatě.
v rámci nějakých svých vlastních her, ale mě to jako neudivuje. Mm-hmm. Jo, mě to jako neudivuje. A vem si ty naše malý státečky v Evropě, mimo teda samozřejmě Francii, Německo, Španělsko a tak dále, s jakým způsobem oni tlačí na to dění světa. Jo? Mm-hmm. Pakliže bych byl z jiného kontinentu a vůbec v podstatě jakoby nic nevěděl o České republice a slyšel bych velkohubýho Fialu mluvit o tom, jak prostě, já nevím, osvobodí Evropu a tak dále, tak si myslím, že to je nějaký prostě obrovský člověk, jo, a realita je taková, že to je prostě malá čivava, jo, co prostě někde poštěkává na, jo, na nějaký velký jiný psy, jo, což, mm-hmm. Což je docela blbý, protože my bohužel jakoby nehrajeme tu roli té země naší velikosti, jo, která by nám příslušela, ale prostě pleteme se do nějakých projektů prostě třeba i Ameriky, jo, a tváříme se, jako kdyby jsme my jednali za Ameriku. Přitom to je mm-hmm. právě naopak. Jo. My jsme jenom ten cannon and footer, kterým eventuálně ta Amerika může operovat. Mm-hmm. Jo. Jo, Česká republika nebo vůbec Evropská unie jako taková, tak je maximálně ta cannon and footer, nic víc, nic míň. Mm-hmm. Jo, tady my jsme se vlastně vyprázdnili, všechno jsme odevzdali, poslali jsme to dál, teď prostě se všichni drbou na hlavě a rychle schání někde nějaký stíhačky, nějaký tanky, pak nějaký blázen v Německu vymyslí, že by přesunuli fabriku na tanky až na Ukrajinu, jo, což je jako, myslím si, že v historii vojenství něco nevídaného, jo, mm-hmm. že by někdo do prostě prostoru, jakoby střetu, začal jako tam budovat nějakou fabriku, jo, že by jako Rusáci nějakých, já nevím, pár set kilometrů nebo pár desítek kilometrů koukali na fabriku, jak z ní vyjíždí tanky, to je holej nesmysl, že jo, jo, a teď si vem, v jakém stavu prostě mysli je Evropská unie, jo, v čele teda s tím Německem, jo, který nás teda vede zase k nějakému vítězství, jo. Naprosto prostě skandální. Mm-hmm. Teďkon byl Alita, někdo to i přeložil do češtiny, to jsem koukal, to byla teda rychlost. U Maisberger, což je diskuzní pořad politický na německé veřejnoprávní televizi, tak tam teďkon lítá video, kdy tam byl, a teď jestli se nepletu, šéfredaktor nebo majitel těch vlastně největších ekonomických novin The Economist. No. My taky občas píšeme nebo podáváme zprávy, co oni píšou. A on tam řekl, on vlastně ten svůj proslov tam začal slovy, když Rusko už dávno vyhrálo. Jo. Je to otázka pár dní, než vyženou zbytky ukrajinských vojenských sil z těch zabraných území. Ekonomicky vyhráli už stejně tak prostě svojí politikou a tím, že si sjednali nový obchody a tak dále a tak dále. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, já se chci zeptat, jestli někdo z vás dvou se někdy setkal s těma Američanama, co tam jsou na nějaké té vojenské základy, ať už Ramstein nebo někde prej ještě někde u Frankfurtu, nebo kde jsou nějaký ty základny, jestli třeba jste s nima se mluvili aj takhle o situaci v Německu, třeba o tom jejich životě a tak dál. Aha. A potom k tomu začátku, nebo co jste se bavili asi před čtvrt hodinou, aha, o tom, že lidi by nebojovali za tu zemi, no a čemu se divíte? Po 79. roce je tady v podstatě všechno vyprodaný. Mm-hmm. Ještě to vlastně se zvýšilo tím, to tempo, že se vstoupilo do Evropské unie. Většina fabrik tady jsou německý, holandský, americký a tak dále, jsou rozprodaný různý pozemky Holandianům, Dánům a kde všem různým dalším zemím. Jo, samozřejmě zemědělské družstva, ty jsou taky zlikvidovaný, co zůstalo, tak dejme tomu, že z toho se udělali nějaký ty solární tyhle
elektrárny, jo, takže za co tady bojovat, jo, to už akorát tady nejlepší zasnout a odejít někam pryč, jo, ale takže to by musel přijít nový 48. rok, aby se prostě to znárodnilo a to, co vlastně se dělalo v 48. roce, že zahraniční firmy se prostě vyplatily a to prostě bylo tak, proto vlastně byl zadržený ten československý státní, ten zlatý poklad byl zadržený kvůli tomu. Mm-hmm. A Československo vlastně muselo vyplatit ty americké firmy, německé firmy, co tady prostě byly do toho 48. roku. Jo, byl, jinak by na ně bylo vlastně, bylo, prostě Československo by se s nima muselo soudit jako o ten majetek. Nebo Američani a takhle by se. Třeba doktor Edgar tady byl ještě za první republiky a za protektorátu. Ten má v Československu tady normálně podnikal. Nestlé v podstatě to tady taky podnikalo. Švýcarsko za protektorátu vydělávalo obrovské peníze tady v Československu. Přitom tvrdili, jak oni byli nevinní, že na druhé světové válce se nepodíleli, ale zírali tady lidi, co šlo. Jo, to je vše, díky za tím. Taky děkujeme, naslyšenou. Tak, škoda, že jsem vám posluchače nepředstavil, mluvil moc hezky, mně se teda líbilo to, co říkal. On se tam ptal a teď mi to vypadlo. Jo, jestli jsme byli v kontaktu jo. S nějakýma vojákama, nebo no, máme představu, jak fungujou, žijou. Jo, protože máme jenom 5 minut, tak já myslím, že už jsem to tady v rádiu vyprávil, ale já jsem žil, myslím, rok a půl v Mainz am Rhein, to je město kousek od Frankfurtu nad Mohanem, a já jsem nevěděl, že je tam velká vojenská základna americká. A já jsem tam v podstatě přišel k takovému, ono to vypadalo jak oplocená vesnice takových cihlových červených baráků, bylo to hrozně hezký, jo. A já jsem v podstatě tam do toho areálu vlez, protože mě to hrozně zajímalo, mně se to líbilo. No a jak jsem tam vlez, tak to bylo fakt pár vteřin, byli u mě ty vojáci americký, něco tam na mě řvali anglicky a teda vynesli mě doslova a do písmene v zubech, jo, ven zpátky před ten, takže to bylo takový legrační, tak bylo mi 25. Jsem neměl možnost se s nima bavit a já si myslím, že oni by se ani nebavili, jo, protože určitě nebo 100% to mají zakázaný. Takže bohužel v tomhletom směru jsem s nima nehovořil. Tak, Jirko? Já si myslím taky, že oni mají spíš svoje klubíky a místní obyvatelstvo v podstatě jakoby nevnímají, jo, že žijou podle něj. Myslím si, že ty vztahy nějak jako úplně vřelý tam taky nebudou. Jo, protože Německo je prostě do dnešního dne stále okupovanou zemí. Ano. Se to někomu líbí nebo nelíbí, prostě ale je to tak, jako pakliže jsou v jeho zemi posádky, jo, s cizí armádou, jo, cizí mocností, jsou tam, jako mají tam jejich zbraně a tak dále, no tak prostě je to okupovaná zem, jako to je stejný, jako kdyby my jsme tady měli německý základny Bundeswehru a Luftwaffe a já nevím co všechno, jo, že by tady prostě byly kasárna, posádky prostě a nějakým způsobem tady hospodařili, jo, takže to si myslím, že bych tak nějak zhodnotil, jinak kontaktu s žádnýma jako takhle vojákama jsem nebyl, jo, nemluvil, neznám, jo, takže tak, no, ale co se týká toho dalšího příspěvku, jakože není za co bojovat, takhle, samozřejmě, že vlast jako naše je prostě v hrozném stavu, jo, a nebudeme se bavit, jestli je to kvůli tomu nebo tamtomu, jo, prostě stav je naprosto strašný. Ovládá to tady mezinárodní kapitál, který v podstatě naší zemi jenom ždíme, likviduje a my sami jsme si všechno v podstatě prodali cizincům. Jo, to je pravda. Ale to neznamená, že Česká republika jakoby není naší vlastí. Jo, že bychom měli teda jako zhasnout a odejít. Já chápu tenhle ten přístup, jo, ale já ho třeba jakoby osobně ho nezdílím. Jo, pro mě prostě Česká republika je vlast pořád, jo, ačkoliv třeba vláda okradla důchodce. Jo, vláda teď připravuje okrást zbytek populace nějakým zvyšováním daní.
jo, a třeba těch odvodů z nemovitostí a tak dále. Tohle všechno teď je v plánu, jo, ale to neznamená, že bych měl rezignovat jakoby na Českou republiku jako takovou, jo, a na náš národ, jo. Takže takhle. Tak, díky moc, Jirko. Kocour signalizuje, že máme poslední minutu do konce vysílání, takže mě nezbývá, než se s vámi, vážení a milí posluchači, pro dnešek alespoň výjimečně s úsměvem rozloučit. Děkuji vám za pozornost, uslyšíme se příští středu při pravidelném vysílání zpravodajství Geopolitan a příští pátek budu vysílat společně se studiem Beta s Vladimírem Kapalem. Tak, Jirko? Já ti moc taky děkuju za pozvání, děkuju za prostor a našim posluchačům samozřejmě za interakci, protože to je to z mýho úhlu pohledu to nejzajímavější, aspoň pro nás, jako pro ty, co vysíláme. A přeju všem krásný víkend a zítra se uvidíme všichni. Jo, já doufám. Budu se na všechny těšit. Naslyšel.